Smrt je přechod do jiné dimenze. Bez ohledu na to, jak bolestně vypadá, jakmile tam budete, potkáte úplně nový svět. Svět, který může být kdykoliv v kontaktu i s naším. Za prvé, objevuje se ve vašich snech. Jedním z nejčastějších způsobů, jak nás může zemřelý kontaktovat, je prostřednictvím našich snů. Když sníme, jsou naše mimosmyslové schopnosti silnější, proto je můžeme snadněji vycítit a komunikovat s nimi. Když spíme, často zažíváme astrální projekci a skutečně se tak můžeme setkat se zemřelým. Když se vrátíme z astrální říše, je to jako sen a zážitek se zdá nejasný. Přesto to pro nás bude autentické a intenzivní. Za druhé, žárovky a svíčky poblikávají. Jeden z nejčastějších příkladů kontaktu s duchem je blikání světelných zdrojů. Když je zemřelý poblíž, jeho energetické pole se protíná s energetickým polem tohoto světa. Světlo je jedna z nejčistších forem zhřetelné energie a je snadno ovlivnitelné duchy. Za třetí, elektronická zařízení se samovolně restartují nebo zapínají. Duch se silným energetickým polem může interagovat s naší elektronikou a ovlivňovat její chování. Mohou ovlivňovat elektronická zařízení, jako by měla vlastní vůli. Ten, kdo má, nebo někdy měl, doma duchy ví, o čem je řeč. Obvykle má problém s elektronickými zařízeními. Zejména, když se duchy snaží vyhnat ven z domu, protože jsou špatní a rozlobí je. Takoví lidé si někdy musí pravidelně kupovat nové mobilní telefony, notebooky nebo televize. Pokud se tyto problémy stanou chronickými a častými, můžeme se už bavit o strašidelném domě. Za čtvrté, cítíte, jak voní. Je snadnější ducha ucítit čichem, než ho uvidět očima. Je to proto, že energie se velmi často rezonancí překládá do vůní. Někdy můžeme například cítit vůni květin, když jsou u nás andělé a víly, ale můžeme cítit i parfém, který za života daný člověk používal. Za páté, hodiny se zastavují. Hodiny, mechanické nebo elektronické, se zastaví. A nebylo to vybitou baterií. A někdy je to ještě zvláštnější. Existuje mnoho lidí, kteří říkají, že se jim hodiny v domě smrti blízkého člověka zastavily. Dokonce hodiny zamrznou v době, která dává smysl v přeneseném významu. Například, že hodiny zamrzají 5:12 na narozeniny zesnulého. Hodiny mohou také zamrznout na konkrétních číslech a pokoušet se vám tak předat zprávu. Za šesté, zaslechnutí stejné písně. Existuje píseň, která vám připomíná tuto konkrétní zesnulou osobu. Dává smysl, když stále zachytáváte tu stejnou píseň, kamkoliv jdete. Je to jeden z jejich oblíbených způsobů komunikace. Stejným způsobem se objevují i jiné vzory a předměty, které mohou být spojeny s vaším blízkým. Za sedmé, motýly a vášky. Motýly a vášky jsou považovány za obvyklé znamení, že je zesnulý blízko.
Oba typy hmyzu jsou symbolicky spojeny s vílami a duchovním světem. Pokud se stává, že motýly nebo vášky vídáte docela často, pak vás o vaši pozornost žádá duch, který je vám blízký. Za 8. Černé peří. Legenda říká, že pokud náhodou najdete černé peří, je to znamení, že je zemřelý poblíž. Jinými slovy, je to znamení, že nejste sami. Ve skutečnosti existuje barevný kód pro peří. Černé je téměř vždy spojeno s duchem předka. Za 9. Náhlá změna okolní teploty, závan a zhoustnutí vzduchu. Energetická pole duchů mohou vytvářet anomálie. Když je duch blízko, je velmi časté ucítit vánek. Také můžete cítit, že teplota náhle poklesla. Děje se to proto, že duchové zemřelých už nemají čchy, životní energii. Když se někde objeví, automaticky odebírají čchy ze svého okolí a to se pocitově projeví jako chlad. Z toho důvodu není vhodné trávit čas poblíž hřbitovů nebo strašidelných domů. Pokud tak učiníme, naše energie, čchy, vitální síla, bude vyčerpána a naši oslabenou auru mohou napadnout energetičtí parazité, nebo se na ní mohou nastálo napojit duše zemřelých, kteří úspěšně neodešli do světla a zůstali uvíznutí v astrální rovině. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.